Tramvaje na Václavské náměstí, ano či ne, to bylo hlavní téma debaty, na které se sešli zástupci Prahy, dotčených radnic, ale i odborníci na dopravu. Pomůže především zastabilizovat tramvajovou síť. Ta tramvajová doprava navzdory poměrně rozvinuté síti metra v centru je využívána velice intenzivně, z toho jasně plyne, že je úspěšná, tak je potřeba opravdu zvýšit stabilitu té sítě. Chceme Václavskému náměstí vrátit lesk, vrátit energii, kterou měl ještě v 30. letech 20. století, a jsme přesvědčeni, že tramvaj bude s jedním z těch důležitých kamínků mozaiky k tomu, aby se nám to povedlo. Podle regionálního organizátora Pražské integrované dopravy umožní tramvaje na Václavském náměstí zrychlit pohyb lidí v centru Prahy. Spojení, které tam vidíme, jsou právě spojení tramvaj by jela z Čechova náměstí přes zastávku Jana Masaryka, náměstí Míru, muzeum na Václavské náměstí a dále k Masarykovu nádraží a na Dlouhou třídu a náměstí Republiky. A ten druhý hlavní směr je ze Smíchova od újezda přes Národní divadlo a Národní třídu směrem na Václavské náměstí k muzeu a propojení a připojení Vinohradské ulice. Odpůrci tramvajové dopravy na náměstí tvrdí, že tramvaje zpomalí provoz na magistrále. To ale podle odborníků nehrozí. Vzhledem k tomu, že ji dneska křížíme na mnohem vytíženější trati na IP Pavlova, tak z hlediska kapacity na magistrále i z hlediska řízení provozu to nebude problém. Tramvaj vlastně pojede v tu dobu, kdy tam jdou chodci nebo vyjíždějí auta z Vinohradské, to znamená omezení magistrály vůbec z hlediska výstavby té tramvaje touto spojkou nemusí nastat. Pracovní návrh představilo studio Jakub Cígler Architekti, které má celý projekt revitalizace Václavského náměstí na starosti. Ten současný pracovní návrh vypadá tak, že máme přibližně dvojnásobné chodníky oproti tomu, co jsou dneska. V rámci toho chodníku jsou tramvajové zastávky a průběžný cyklopruh. Následuje vlastně stromořadí, mezi kterým jsou parkovací stání. Potom je pruh té kombinované dopravy tramvajové s automobilovou a ve středu další chodník 15-metrový. Pokud by se pracovalo s tímto návrhem, nešlo by o klasickou dvojkolejnou trať, ale o dvě jednokolejné tratě, které by od sebe byly vzdálené zhruba 15 metrů. Návrh také počítá s radikálním úbytkem aut a parkovacích míst na náměstí. Jestli se tak stane, ale bude ještě součástí diskuze. Vedení magistrátu však s obnovením trati na Václavském náměstí už napevno počítá. Nyní teda bude vybrán projektant, který zpracuje dokumentaci pro územní rozhodnutí. Následně, až ho získáme, tak zpracuje též dokumentaci pro stavební povolení a doufáme, že někdy v roce 2022 bychom tu trať mohli postavit, takže nejpozději na začátku roku 2023 by měla být hotová. Tramvaje na Václavském náměstí podporuje i vedení městských částí Praha 1 a Praha 2. Lukáš Kubát, Televize Praha.